Ahoj Freak, zdraví vás Defy už u 14. části Let's Play na hru Tomb Raider. A skončili jsme někde asi tady, každopádně já jsem tady ještě trošičku šmejdila, protože se mi to uložilo samozřejmě někde jinde a našla jsem tady tuhle tu krabičku, ještě tady nějakého krásného losíka s kostičkama, s lepkama. Tak, prohlédneme si to. Koníček. To je poník. Ten je krásný. Je to fake. Made in China. Vtipné. Tak, dobře. Máme nepravého koníka. Tady už asi nic nenajdem. Že bych byla ready na nějakou velkou bitku, to nejsem. Prakticky já nikdy nejsem, takže... Určitě si stlumte zvuk, protože budu vřískat, jak je mým zvykem. Mapa aktualizována! Tamhle je nějaký... Já si myslím, že tady ještě nic snad nebude, ne? Oh shit, fuck! No, je to brokovnice? Jop. Oh gosh! Oh gosh! Be careful! Don't damage the altar! Shit, oni jsou všichni schovaný! Kde se vzali, když tam nikdo nebyl? No. A můžu já se schovat za něco, za ultra? Nothing. Proč mám takovou debilní zbraň? To si myslím, že asi... No! Co to se mám jako schovat? Ah! Shit, fuck. Je jich strašně moc, umírám. Já potřebuji zjistit, kam se mám schovat. Já tam nejdu, já už tam znovu nechci jít. Oh my gosh, že bych vyběhla ven? To bude zase peklo tohle, opravdu. Nemusím možná chodit ani tam. Oh shit. Kde to jsem? Oh la la. Fuj. To jsou těla, to je skládka nějaká rozkládajících se mrtvolek. Já bych možná mohla i tamhle. Tady nikdo není. OK, Hoop City. Sem nemůžu. Bůh ví, co mě tam ale čeká dole, že jo? Hopsk. Tak. Oh shit. Další? No není jich zase nějak hodně? No! To je takhle jste failing, ale absolutní. Oni byli takhle rychle? Jesus! She's trapped. I surround her. There's nowhere for her to go. No, tak to bylo dobrý. Teď potřebuju
Já to nezvládnu. Ty vole, já zrovna jsem musela nabít. Pojď. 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 Co dělám blbě? Další obrněnec, no to ne. Oh gosh. Oh god. Marinko, schovej se, běž. Já mačkám po něco jiného. Co to bylo? Co to letělo? Ach, chlapec. Ach, chlapec. Já už nemůžu. Tamhle nějaký kolečko. Mě by fakt zajímalo, jestli kdybych šel teď do té svatyně, nebo co to tam bylo, tak jestli jich tam... Tady někdo chodí. Ne, to byly prápory. Při výběru zbraně můžeš dvojitým stisknutím pluska E s háčkem Š a Č střídat palebné režimy, jako jsou například zápalné šípy. No, tak to ti teda fakt moc děkuju. A jestli by tam fakt jich byla zase takováhle kopa těch vojáků. Bože můj, kde se všichni vzali? To bylo hrozný, fakt hrozný. Musíš všechny okrást, Larinko. Tady jsem byla, nebo ne? Podle mě jo, já nevím, kde se všichni vzali. Tak, okradeno. Okradeno, ještě něco někde? Nip. Oh my freaking fucking gosh! Mě úplně bolí od toho, jak jsem hřvala celý krk. Jammed. No a co máme jako s tím ta prdele dělat? Je to zase klé. That cloth looks flammable. Ah. Cool. A teď co? Už to půjde? Já už tam snad ani nechci jít. To bylo fakt těžký. Larinko. Jeden dovednostní bod. Tam byl nějaký stín. Já jdu sem do tábora. Ah. Při vylepšení zbraně ti všechna předchozí vylepšení zůstanou. Útočná puška. Wada? Wada? Je tam v obráceně? Pomoc? Pomoc!
Tak, už to mám dobře. A teď co mám? Uvedení dovednosti z ocelená. Zakoupením 5 dalších dovedností odemkneš specialista. Zvířecí instinkty. Co je tohle? Hledání součástek. V kapsách mrtvých nepřátel můžeš najít munici navíc. To by mě docela i bavilo. Orientační smysl. Pomocí vynikající všímavostí můžeš pokud najít skryté odměny. A tlouz to už nemůžu. Tohle. OK. A teď dám escape a... Co je tohle? To nemůžu. Asi ne. Tak ještě se podíváme na ty zbraně. Mám 541 součástek. Brokovnice vylepšit. No, možná, že bych si vylepšila tohle. Co to je tohle? Ovinutá tětiva, ale to máme. Kroužkový vypouštěč. Ten chci. Yes. Ale už si to dál nemůžu takhle vylepšovat, že jo? Brokovnice. To už mám vylepšeno úplně. Po nalezení další části zbraně brokovnice se odemkneš další vylepšení, takže to už je úplně vylepšená puška. Tak jo, vylepším si trošku i tu pušku. Ona není zase tak blbá. Já nemám dostatek součástek. Tak aspoň tohle. A... už nic nemám. Už nic nemám! Počkáte, že jsem se tam chtěla podívat. Já si můžu i tohle ten hák vylepšit. Šplhací sekera. OK, tak jdeme dál bojovat. Jsem teda strašně nadšená. What's going on? Ani chtějí zabít staříka? What's going on? What's going on? Hopskity, jopskity, dop. Já tam chci jít. Pusťte mě dovnitř, pusťte mě dovnitř. Že bych se šla sklouznout. Fuj. Tam je to zapálíme? Tam je to zapálíme. Aha! Teď... Ah, shit, to jsem nechtěla. Jupi! Odemykáš výzvu, za dokončení získáš... Aha. Musím to zničit. Vyšplhám se sem nějak? Nebo já nevím, co mám dělat? Asi budu muset pak hlupsnout do té vody. No asi jo. Nějaký hnusný zvuk. Ha, brokovnice, yes. Já nechci do té ošklivé vodičky. Fuj, tajblík. Je, pane, co se vám stalo? Tak jo, brodíme se. Já, že by bylo dobrý mít nějakou bombitku v ruce. Ano, si skovala, tak to je dobrý. Ah! Oh my god, Grim! Oh gosh, Grim! Co se děje? What the fuck was that? Šípky si vezmem. Tam je nějaká truhla. Puška. Yes. Tady něco je ještě? Ještě šípky. Nepotřebuju. Mě zajímalo, musím tohle rozbíjet? Je tam něco nebo není?
zase ne. Musím se přebít, asi zbytečný, rozbije to. Tady jsou nějaký munice. OK, let's go. Lara, up here. Grim, you escaped. Grim. We need to get the others. Počkej, Grime, chvilku vydrž. Já si tady jenom něco vezmu. To vlastně nepotřebuju. Lara, get your ass up here. A já! No, a nemačka. Já se ani nemůžu napít. Shit, není mrtvej? Proč mám tohle vždycky? Oh shit! Tam je toho hajzla nezabiju. Oni střílejí strašně rychle ty. Jich je potřeba nějak zapálit. Já nezabiju. Oh shit. Oh gosh. Je zraněná. Zapálit. Nevím, co mám zapálit. Jo, tady tohle možná. Nic. Co mám zapálit dělat? Co se děje? Jsem v lauči!
ta hrozná bitva, jako fakt. Už nemůžu! Help me! Co je? Oh, bože! No, žiju! Ježiš, to nemůžu ustřihnout, jedno lano a hodit mi ho, dědek, ty vole. Tak tohle byl masakr. No dobrý, vystekej se. Musím si dobít náboje. Ty vole, to bylo teda drsný. Já už jsem nemohla, jako. Ale dobrý bylo vyskočit tady na tohle a oni pak na mě neútočili. No, tak jo, tak... A že oni tam jsou ještě skalary, já to vím! Že bych šla do vody a tady dolem, anebo to fakt sešplhám. Co chcete ode mě? Abych šla tamhle? Fuck me. Můžu? Můžu? Oni tady budou, ale... Tyjo, tak tady tohle to měli. Mačkáním o tom dveře vy... Co? Tak. Tak, máte to rozbitý. Smradi. Je to popašný zařízení? Já jedu okrát ještě dolů. Varinko, skoč. Šup. Ano, by jich tady měla být víc? Co je tohle? Najdeme tady něco hezkýho? Nic. A, tady! Vednička. Tohle jsme už ukradli, tak asi půjdeme sem. Hele, tamhle jsou nějaký vozítka. Jdeme dobře, jdeme. Tady někdo určitě bude. Já mu střelím hlavu. Shift, Larinko. Tak, space skočím. Nabijeme. Co teď? Kam jít? Tamhle. Ježiš, tady se mi to fakt nelíbí. Není tady něco hezkýho? Ah, tady je něco hezkýho. Jepi. Co to je? Jesus fucking Christ. No jestli tam Lara bude skákat někdy, tak to je hustý. Let's go, let's go, let's go, jumpy, jepi. The outsider is here, warn the others. Thank you.
já jsem se tady zapálila. Ježiš, já jsem se tady zapálila! Ale. Pojďte. Is anybody out there? Ona se krčí. Bum. Kde jsou? On je tady. Pojď ven. Pojď ven! Už to schytal? Jo. Finally! Yes! Ale teď čo? Tady jsou nějaký šňůrky. Zničíme jen tohle, hajzlu. Tak. Bim. What's next? I don't know. Abych něco nepoto. Aha. Já musím asi tady seskočit nějak dolů, ale nevím jak. Tady. Jdu na návštěvu ke kámošům. Bunny. Já nemám náboje. Proč vybouchnul ten chlap? Mě strašně děsí ty stíny. Potřebuju náboje. Sedím jim oko. Ty cítni! Kolik vás tam je? Nemůžu střílet. Přebíjí. Fajn. Já už mám fakt náboje asi. Nabito. Za zvuky. Tohle to bude asi trošičku další část. Marinko. Tady tohle tam taky rozbije asi. Je to pana? Je to na to rozbití nebo není? Jo. Tak. Můj popták. Kde to jsem? Kam mít? Tamhle? Až tamhle?
Se zbláznili? Kdo potřebuje zbraně? Co to je? Divoká voda. Jej, tamhle dole něco je. Tamhle visejí na stromech mrtvolky. Wow. Já si myslím, že to tady ukončím. Příště budeme pokračovat, nevím kde. Každopádně pokusím se dojít někam sem. A ono to je ještě docela dálka tamhle. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nezapomeňte na palce nahoru. A já jsem... Ahoj!